Já bych prosila třeba vás jasnosti, kdybyste mi řekl, protože nevím, co já mám říkat těm voličům. Já vím, že Evropská unie je dobrá. Už řekl Havlíček. Pomodli se Čechu k svatému Vojtěchu, by tě samostatné národy vzali do cechu. Dobrý. Ale co já mám říkat těm lidem, kteří nechtějí volit Topku právě, protože Topka zastupuje Evropskou unii? Vy to umíte říct. Co by se stalo, kdyby jsme z té unie vystoupili? Ale říkejte mě to jako někomu, kdo pracuje u vás na Orlíku, dole ve vsi. Protože tady těm všem věcem ty lidi moc nerozumí. To by mě hrozně zajímalo. Já se považuji jako takovou hlásnou troubou, tam je les, takže můžu. Musíme si uvědomit, že jsme obklopeni státy Evropské unie. Kdybychom vystoupili, tak jsou celní hranice kolem nás, a kde máme potom naše zboží prodávat? Budeme dražší než členové Evropské unie. Vy jste o tom, jako Velká Británie. Celkově, prosím, podívejte se na ten úžasný vývoj. Musíte vědět, odkud ty peníze jsou, jak, kde je vyděláváme. Děkuji.